Při pohledu na tovární objekty Baťových závodů ve Zlíně ptají se často lidé, co má tento velký obuvnický podnik společného s filmem. Tady byla jenom polička, no, takže my jsme tady třeba, proto to znám, protože jsme tady jako kluci po těch svazích jezdili lyžovat od malička. A kromě toho tady byly ovocné stromy, tak jsme tady chodili během roku na jabka, na hrušky, na třešně a tak dále. Takže to bylo takové naše seznamování s tímto. A když jsme zjistili, že tady se začíná něco stavět, tak jsme sem vlastně z té hájovny, což je nedaleko, jsme chodili se dívat. Elmar Klos ve svých vzpomínkách říkal Kudlovská stodola, protože tady široko daleko nic jiného nebylo. To se máme, se šlape, jen si hráme, se šlape, voda, který máme, unaví, nepoznáme. Baťovi pracovali s filmem jako s reklamním a informačním médiem už dřív, dá se říct vlastně od poloviny 20. let. Jenomže tenkrát byla praxe taková, že reklamní oddělení objednávali zakázkové filmy u pražských renomovaných firem na klíč. Později si kopírovali vlastní počet kopií, ale v době, kdy se ujal vedení Jan Antonín Baťa, tak bylo rozhodnuto, že se postaví filmové ateliéry. Když výsledky malého filmového oddělení ukazovaly, že nastoupená cesta je správná, rozhodl se Jan Baťa vystavět v ideální poloze na okraji Zlína malé filmové studio, kde by heslo Řekneme to filmem mohlo být i provedeno do výsledku. Ti pánové, kteří to vlastně zavinili, to znamená pan Kolda, Klos a Hackenschmidt, měli obrovské štěstí. Měli obrovské štěstí v panu Janu Baťovi. Jan Baťa se rád nechával fotografovat a filmovat. Takže oni ho trošku nachytali na tohleto, na tuto jeho lásku. Rozhodnutí padlo v 35. roce a v roce 36 už filmový ateliér stál. Vedení firmy si bylo vědomo toho, že ti tvůrci mají být aktivní a mají tvořit z podstaty, musí mít určitý čas a vůli experimentovat. A tady taky vedle těch filmů, které firma potřebovala, tady vznikaly ještě různé vědecko-populární, nebo tenkrát se tomu říkalo filmové dodatky, na kterém si ti zdejší tvůrci filmoví zkoušeli své nápady. Vemte si, že v celé budově byla kompletní výroba filmu, včetně velkého ateliéru, včetně laboratoří, včetně střížny zvuku a tak dál. Čili z tohoto studia odcházel kompletní hotový film. To byla unikátní filmová škola. Ať si vemte, že v celé té budově, v těch čtyřech patrech, jste během krátké doby mohl pochopit celou filmovou výrobu. Než začala válka, těsně předtím, Jan Antonín, jaksi přesvědčen ze svých úspěchů na filmech reklamních, chtěl, aby firma začala točit i hrané filmy. Jenomže ukázalo se, že na to je tenhle ateliér malý, tak Baťa dal příkaz koupit někde na Českomoravské Vysočině pozemky a postavit ateliéry na hraný film. To trvalo ale moc dlouho, on byl netrpělivý, tak řekl, pronajměte nějaké vhodné objekty v Praze. Němci, tak jako v Praze, zabrali Barrandov, tak se snažili dostat
a dostali se i sem. Ti Němci, kteří tady byli dosazeni na dozor, chtěli ten provoz co nejdýl udržet, aby jim nehrozilo, že budou taky na frontu, protože ke konci války zase kdo jako měl dvě nohy, dvě ruce, tak rukoval. Tady proběhly dva ročníky filmových dní, to bylo v roce 40 a 41. Byla to vlastně první česká soutěžní přehlídka, do jisté míry to mělo jaksi Němcům ukázat, že nejsme žádný bečka, že umíme taky dělat filmy. Ale tady se scházela skupina v podstatě ilegálně pracujících filmařů, nejen zdejších zlínských, ale i pražských, a radili se o tom, co udělají s filmem, až bude po válce. A připravili v podstatě projekt zestátnění československého filmu. Když se blížila fronta, to bylo trochu dramatičtější. Rusové přišli tady od té vesnice, co je kousek za ateliérama, a najednou viděli v lese objekt, který jaksi nebyl jako ty chalupky okolo, bylo to betonové, tak pro jistotu do toho pustili minometnou střelbu. Kouzlo, které z loutky dělá herce, je pohyb. V průběhu války se do Zlína dostala Hermína Týrlová a Karel Zeman. Ti si tady založili loutková studia, takže po válce se tady dělal školní film, instruktážní film pro různá ministerstva a závody a film loutkový. Všichni ti tvůrci, včetně paní Pírlové, včetně pana Zemana a tak dál, vlastně všichni byli svým způsobem, když to přeženu, amatéři, a všichni se tady učili za pochodu. Arnošte, podrž tam tu kapku. Já jsem v roce 69 měl tu možnost a čest asistovat panu Zemanovi na jeho posledním hraném filmu. Vraťte to znovu na ještěra. A jest. On si mě nějak docela oblíbil a potom, když jsem tam točil Housata, tak jsme se stýkali ještě víc a on mi vyprávěl, povídal. Takže řekl bych, že ještě víc než při tom natáčení jsem měl možnost ho poznat potom, když on už vlastně nepracoval skoro. Zvláštní bylo, že na mě působil strašně strejcovsky. On teda pan Liška taky, když člověk poznal tohoto génia, tak by ho to nenapadlo, že tenhle člověk takovým zásadním způsobem ovlivní hudbu. A stejně tak pan Zeman zásadním způsobem ovlivnil určitou část filmového vyprávění. Že? Přišel ještě nábor dalších kantorů. Na ten nábor se tenkrát přihlásil například Jozka Pinkava z Náchoda. Pak se ukázalo, že krom školních filmů mu velmi dobře jdou i filmy hrané s dětmi, že mu to nejen dobře režíruje, ale i píše. My jsme se moc nikdy nehodili před kameru, otec nás nikdy nevzal a třeba moje děti, ty se v životě nemohly dostat, prostě to se pozbírali z okolí, ale naše děti se prostě nikdy na to nehodili. Já si vzpomínám jenom, když otec dělal nějaký dokument, nebo prostě takové krátké filmy, spíš takové propagandistické, které byly třeba, aby jsme šetřili elektřinou v těch 50. letech. No tak mě dali roli, že jsem teda mohl zhasnout stolní lampu, no to je takové jako, a nic víc. A vím, že tady jsem okopávala ty stromky a tady ještě nebyly ty dva domy a byly otevřené okna Liškovy vily
a rinula se odtamtud nádherná melodie, možná to byla Markéta Lazarová nebo nevím co. A já jsem tehdy místo těch 5 stromků okopala 20. Táta nezačal svůj první film moc brzo, tomu bylo už téměř ke 40 letům. A vlastně potom, po filmech Kino a 5 koruna, které opravdu zazářily, to byly krátké filmy na festivalech a jak dělal Prázdniny s Minkou, pak Neobyčejnou třídu, Kočky neberem, tak najednou se to jako úplně rozjelo. Najednou měl tady tvůrčí skupinu vlastně a mohlo se konkurovat i tomu Barandovu. Rozdíl mezi Kudlovem a Barandovem počívá podle mě v tom, že na Kudlově je taky krematorium. Takže tam nikdy jsem přesně nevěděl, jestli autobus veze pozůstalý, anebo jede na natáčení. No, dejme to. Ten Kudlov ještě byl takovej, já nevím, mám troufnu si říct romantický, protože on je obklopený zelení. Byl vlastně asi obrovský boom ty reklamy, kterou oni tam vytvářeli a postupně se to rozrostlo až do té podoby, kterou my vlastně známe nebo vnímáme. A já myslím, že jeden z těch důležitých momentů byla ta příležitost k nový práci, něco, co si pro ty mladý kluky, něco, co si můžou vyzkoušet, očuchat a co má opravdu takový jako evropský štych. Já si myslím, že to nebylo jenom to místo, ale že přitahovalo to místo asi, že mělo tu úžasnou energii, ale že to byli ty lidé, kteří sem přišli. A byli to lidi, kteří byli posedlí filmem. Byla to uzavřená enkláva poměrně dost, ale pak jsem si uvědomil, že výhoda byla přijíždět a být tam třeba půl roku. Protože lidi, když spolu bydlejí a takhle nahuštěný a pracovně propojený a přece jenom v prostředí svým způsobem prestižním v tom, kdo bude kamerovat, kdo nebude a tak dále, tak tam mezi nima potom snadněji dochází k takovým těm konfliktům a ty vztahy se můžou různě zamotávat. Do toho jsem přišel nový ředitel Aleš Bosák a podařilo se mu prosadit, aby Zlín měl v náplni práce i tvorbu hraných filmů pro děti. Protože chtěl podpořit nějak prestiž tady téhle té tvorby, která vypadala zpočátku okrajově, tak řekl, udělejme festival filmů určených dětem. To byl vlastně jeho nápad. Byl realizovaný vlastně na začátku 60. let a funguje dodnes. Ten festival celý měl vždycky a obzvlášť tu dobu posledních let, obrovitou atmosféru toho nasazení všech těch škol a té oblasti. A samozřejmě, že byl jako jeden z mála taky respektovaný ve světě, nutno říct. Jo. Tam se nemáme opravdu za co stydět. Řekněme, že je to teďka slavnější, ale trošku horší je na tom to, že vždycky byly promítány filmy, které se tady ten rok vyrobily a většinou získaly nějaké ceny. No a tak teďka už jsou to jenom je ta přehlídka těch, kdo udělal někdo jiný. No, tak to je trošku škoda. Každého z vás napadla otázka, jak se to dělá, totiž ty čáry a kouzla, takzvané filmové triky, které jsou tak překvapivé a skoro neuvěřitelné. Součástí pobytu na prvním ročníku Zlínského festivalu byla taky návštěva na Kudlově. A když jsem si v hlavě promítnul film Vynález zkázy od Karla Zemana, tak jsem si vzpomněl na ty poměry, v jakých to ten Karel Zeman točil, ten ateliér. Když jsem se v něm ocitnul, tak jsem říkal, no to není možný, že tady vzniknul ten Vynález zkázy, poněvadž já jsem to neměřil, ale připadá mi, že ten ateliér celý má nějak 15x15 metrů, nebo větší to není. Tak to jsem si říkal, no to je snad zázrak.
ten Zlín je pro mě možná ještě víc, než natáčení spojený s festivalem. A já mám takový dojem, že ten festival snad tam byl vody jak živá. A já taky. Já jsem měl tu výhodu, že právě tam jsem mohl debutovat, protože v Praze by to bylo těžší. Tam se jako přece jenom něco možná víc tolerovalo. Ale já jsem ve Zlíně vlastně mohl poprvé prodat to, co jsem se naučil předtím. A samozřejmě, že ono je to stejný i teďko. Jo. Vždycky mám strach, aby to nebylo blbý. Devadesátá léta, no. Do jisté míry to formovala skutečnost, že filmaři řekli, že už mají státního filmu plný zuby a že chcou, aby prostě si kdo chce, aby si mohl točit film. Takže nakonec ten státní film byl zrušen a samozřejmě docházelo k privatizaci. Tady ve Zlíně se to rozběhlo taky a z tohohle ateliéru se stala akciová společnost s většinovým podílem státu, se tomu tak říkalo. Takže jsme nějaký čas fungovali takhle, až stát vyhlásil takzvané druhé kolo privatizace, protože přece jenom donekonečna tenhle ten neobvyklý útvar nešlo udržovat, tak byla vyhlášena vícekriteriální soutěž. No a my jsme dodali projekt, Bonton dal tu částku, kterou bylo potřeba dát, čili se z toho staly ateliéry Bonton Zlín. Samozřejmě my jsme dopředu žádné zakázky domluvené neměli, čili jsme na tom byli dost špatně a museli jsme propouštět. A protože nám bylo líto zbavovat se lidí, kteří něco umí, tak jsme hledali způsob, jak pro ten začátek je nějak zaměstnat a vznikla myšlenka, udělejme tady filmovou školu a ty lidi, který bychom museli pustit a něco umí, tak je zaměstnejme v té škole. Jsme si mysleli, že budeme jít na nějaký kolej a tady jsme vlastně samostatně, takže to je lepší. Takže ty představy byly horší? Asi jo. Až na tu zimu. Jak trávíte volný čas tímto způsobem, že tady sedíte a kecáte? Tak hrajeme tenis, chodíme do kina občas. Ano, dneska jsme byli poprvní, ale nějak. Lze tady pěstovat nějaké další zábavy nebo koníčky nebo něco v těchto prostorách? Květinky se tu dají pěstovat. A pes se tu dá pěstovat. Pes se tady dá pěstovat, ale teď spí, no. Zaslouženě. To byla taková famu 90. let. Prostě jeden dlouhý jako sebedestruktivní večírek a během toho tvorba. Ani nemůžu říct, že třeba by na mě měli nějaký velký vliv nějaký jakoby pedagogové nebo nějaký vysloveně přednášky, ale spíš ten duch těch ateliérů a ta jakoby blízkost, jak jsme tam všichni tak spolu žili, tak ta byla hodně určující. Film Delfín se natáčel v Liškově vile, což bylo v kousek za ateliérama. Vlastně vila po skladatelu Zdeňkovi Liškovi, další taková velká zlínská osobnost, která tou dobou byla úplně vybydlená, vlastně tak jako vyskvotovaná, bylo to opravdu jako hromada bordelu. A dalo se do ní vlíz, tam byla nějaká díra v plotě a my jsme tam jednou nějak tak se během zase nějakého večírku jako potáceli prostě jako okolo ateliéru a narazili jsme tady na to místo, tak jsme si řekli, tady by to chtělo něco udělat. Thank you.
Ta střední škola, která je tady teď, to se trochu změnilo. Oni, pokud vím, tak mají trochu větší soustředění na výpočetní techniku. Je to o tom, že já vždycky úvodní hodinu na začátku školního roku prakticky ty studenty seznamuju s tím zázemím a chci jim vlastně jaksi naznačit ten genius loci, ten to prostředí, v kterém se nachází, protože škol může být všude na nějakých sídlištích, ale toto je nezaměnitelné místo a to je vlastně to, co by mělo být sounáležitostí s tím jejich studiem. Tak jsme v ateliéru Herminy Týrlové. Tenkrát to vypadalo trochu jinak, dneska je to světlá třída. A tady je ta kouzelná dílna, kde se loutky rozběhnou a roztančí, panenky pláčou nebo se smějí, vláčky uhánějí po kolejích, dřevěná letadélka se vznášejí v oblacích. Co si slibuješ od téhle školy? Tak já doufám, že pokud vystuduju ten obor, který studuju, fázař animátor, tak že budu mít aspoň základy té animátorské techniky a kreslení. Já studuju pomocnou režii a doufám, že se k ní dostanu, protože zatím to vypadá dost špatně, no. Se netočí a pokud nebudeme mít možnost se dostat k hranému filmu, tak je to bezpředmětné. Myslím si, že je tady hrozně moc teorie, které třeba je to možný tím, že tady jsme každý na jiný obor, takže vlastně někoho zajímá něco víc, něco míň. Ale myslím si, že jsou to takové začátky, že vlastně se hledá taková ta tvář té školy, že nikdo neví, co bude. Čekám, že se naučím spoustu nových věcí ohledně filmu, třeba i ten střih nebo režie, producenství a podobně. Že se naučíme spolupracovat v týmech. A že nás připraví i na tu jako praktickou část života, že se naučíme tu filmařinu i nejenom teoreticky. Z našeho oboru mediální tvorby jsme se toho zatím moc nenaučili, ale co se týče, naše škola není zaměřená jenom na film, ale také na programátorství a design. A z toho jsme se naučili teda zatím víc z mediální tvorby. Od školy se slibuju, aby mě něco naučila hlavně a abych pak vydělával peníze. Těch škol středních a vysokých je po republice strašně moc. A samozřejmě, že to možnost uplatnění těch lidí je strašně malinkatá. S těmi mladšími studenty a žáky, tak je to hodně o trpělivosti a o tom, jestli smysl nebo má a nebo nemá tady tahle práce. A když vidíte, že aspoň někdo je dobrý, tak určitě to smysl má. Ještě mě to pořád těší. A je to samozřejmě obrovský rozdíl, když něco povídám někomu, komu je 20 a komu je 15. Nehledě k tomu, že na FAMU se prakticky nechodilo po maturitě. Tam ty lidi, já jsem byl nejmladší, mě bylo 19, 20 a nejmladším se mnou v ročník byl Vláďa Merta a ten už měl vystudovanou architekturu. Takže tam vlastně většinou chodí lidi už nějakou životní zkušeností. Já pořád věřím, já jsem takový jako naivní snílek. Já pořád věřím, že tady je nějaký odkaz a že se najde, nebo když se najde pár lidí, kteří budou chtít zase dělat opravdu film a mít z něho radost a třeba i film pro děti nebo pro mládež, takže je to možné. Když mluvíme o tom Zlíně, tak pro mě je to dětský film. Pro někoho jsou to boty, pro mě dětský film.